že to je bezvadný, abych chtěla taky takový. Já jsem to vzala dělat takhle. Stejnou tu látku, jako dá do spodu. Slečno. Slečno, prosím vás. Slečno. Slečno, slyšíte? Slečno. Co se to tady děje? Nejste tady sama. Věnujte taky chvilku nám, ano. Ticho, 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 tady se vůbec tý práci nedá pracovat, ticho tam. Prosím vás, máte... Slečno. Slečno, no tak slyšíte to tady. Nevidíte, že obsluhuju jinou zákaznici? Prosím, to nemůžeme nic, no. Halo, pane, netlačte se na mě, prosím vás. Máte? Ne, nemáme. Ale já jsem se... No nemáme, nemáme, nemáme poklona. Takže takhle, co mám zadělený? Jo, tak slečno. Dovolíte, slečno. Prosím vás. Vy obsluhujete. Že? Vy obsluhujete. Dejte mi, prosím vás, knihu přání a stížnosti. Napíšu tam pár řádků. Prosím tebe, vydrž chvilku, jen co je smetu. No, tak je. Prosím vás, laskavě vydržte. No, prosím, slečno, já bych prosil jeden ten květináč. 3,20. No, nezlepte se, já. Prosím. Tu knihu bych prosila. Prosím, slečno. No snad drobný, ne? Ano, drobný, hned. Nezlepte se, já to mám jenom takhle. Tak si vemte ty květináče dva. Bez drobných se do krámu neleze. Slyšela jste to, paní? No, ale... Hele, a teď konečně chci ukázat ty hodinky. Jo, ty jsi ještě neviděla. Vždyť já jsem si chtěl vzít ty květináče dva. No tak si je vemte. Snad, že byste mi vrátila ty drobné. Ne? Promiňte, slečno, to je v pořádku, nechte, to je v pořádku. Děkuju moc a naschledanou, paní. Děkuju vám taky, pane, naschledanou, děkuju. No tak, madam, co pak si přejeme, madam? Dobrý den, slečno. Prosila bych 6 skleniček na červené víno. No, tak ty nemáme. Ne, a co je tamhle to? Co? No, co je tamhle to, se ptám. Pardon. To dovolte. Tohle si nevšímejte, to nic. Aha, tak mi to nic zabalte laskavě. No to vám teda nezabalím. No to mi teda zabalíte. No to vám jistě nezabalím. No to mi jistě zabalíte, slečno. Co si to dovolujete? No to mi zabalíte, nezabalím. No to snad není možné. Co to tady je za neartikulované zvuky? Co se děje? Ale, soudru vědomí, já se jí tady pořád snažím vysvětlit, že tohle zboží je určený pro vaši rytmickou skupinu. Ale to dáma jistě pochopí, já to vysvětlím. A co vy tady děláte? Vy jste vedoucí, ano? To není samoobsluha, hlava, pane. Ano, já jsem vedoucí a tohle nejsou skleničky. To je spíš takový hudební nástroj, jako řekl bych. Slyšela jste tam, ne? To je na náš takový podnikový večírek, víte, připravujeme. Ano, já si budu stěžovat. Ano, ale distonujete, pozor. Distonujete. Já si budu stěžovat, slečno. Jo, klidně. Takových už bylo. A bude, to si pište, slečny. Teda ta je drzá. To jo, ale vážně se neboj, že si na tebe bude stěžovat. Ne. A kdyby? Sem pošlou někoho z inspekce. Takový já poznám na dálku i v raní mlze. Jsi stejně formát. A co je to tam za ticho? Dobrý den. Kamilko, miláčku, co se děje? Co pak je? Ne. Jo. Pan inspektor, to jsou k nám hosti. Čím vám mohu posloužit? No. Prosil bych inspekční knihu. Inspekční knihu? No. Ale pozor, na co pak? Já vám tam napíši takovou jakýsi veršovánku. Veršovánku, text k písničce nějakej, nebo na náš večírek. Za rámeček nedáte. A co pak? To bude nějaké nedorozumění, ne? Není takový to... binec! Jsem v životě neviděl! Ale to bude určitě nějaký inspekční knihu. To bude nedorozumění. Pane, přines toho. Ale... Pane inspektore, posaďte se! Budeš ne! Ne, uklidněte se, pane inspektore, vy se domníváte, že jsou to nějaké tady alkoholické orgie, že? Ale to vůbec tak není, ne. Tohle je ladička, to se takhle naladí, přiladí a pak se na to hraje, víte? Dám, dám, vada, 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 vada
krásný, to je na náš podnikový večírek. Dost! Já chci inspekční knihu. Já mám syna! V mým věku. Já jsem tam volal, dal jsem se kolik váží a oni říkali, že má hmotnost 3500 gramů. Nerušte úřední výkon! Já nic neruším. Rušíte! Skleničky na šampaní. Vy mě rušíte! Skleničky! Odejděte! Ale rychle! Ale rychle! Ne! Když ho utopíš! Budou vyplavat! Ne, to je výborné! Nechte, pojď, půjdeme jinak! Jdeme! Jdeme! Kámo, pojď jinak! Kámo! Jež! To jsem já! Je, tak pojď! Já! Pane inspektore! Pane inspektore! Zapomněl jste si tady tohleto? Když jde všechno podle not a když je všechno všechněm vhod, to se nám to zpívá. Když všechno jde jak na drátku, jak stvořeno pro pohádku, to se nám to zpívá. Pak víme, v čem je vtip, s úsměvem jde všechno líp, s úsměvem jde všechno líp. Však někdy všechno zamotá ta protivná tvář života, pak se špatně tu ze špatně zpívá. Pak spolehni se na rozum a zmobilizuj všechen um. Ať se nám to zpívá. Ať vládne žert a vtip, s úsměvem jde všechno líp. S úsměvem jde všechno líp. Ano, s úsměvem jde všechno líp, jak to říká Dikobraz už celou řádku let. A nejen to, redakce Dikobrazu odměňuje všechny, kteří pracují s úsměvem, touto vlaječkou. A proto jsme si do studia pozvali prodavačky skla a porcelánu z Diamantu na Václavském náměstí. Ty si vysloužili tuto vlaječku v předvánočním firmolu. No a jejich prostředím, jejich prací byla inspirována i naše úvodní scénka. No s tím my nemůžeme souhlasit s tou scénkou. My jináč prodáváme. Ano, líp. Ještě líp. Ano. No teda, tady se ozvala stavovská čest, že jo? No ale stejně rozhodující slovo tady mají zákazníci, takže se zeptáme, jak to vidí oni. Například, jak to vidí Miloslav Švandrlík. No tak já s roztomilými prodavačkami mám ty nejlepší zkušenosti. Aha. Ovšem s Diamantem jako takovým mám zkušenosti horší. Protože mě ve škole vždycky učili, že je to ten nejtvrdší předmět. A ve skutečnosti tam lze získat věci snadno rozbitné, nakřápnutelné, předměty, kterým urazíte hlavu, nebo které vás jinak vyvedou z konceptu. Například já jsem si tam koupil varnou mísu, byl jsem přesvědčen, že je nezničitelná. Vařili jsme v ní králíka a najednou nám explodovala na vařiči a králík byl na stropě a museli jsme nechat vymalovat. Já myslím, že vám ten králík utek ještě k tomu. Ale vy jste říkal v šatně něco takového, že jste měl v řeznictví něco. No v řeznictví jsem měl dost značný průšvih. Totiž přišel jsem na Vinohrady do velikého uzenářství, kde byly vepřové konzervy nastavěný do takové pyramidy od podlahy až ke stropu. No já jsem docela nepatrně se toho dotknul loktem, celá ta pyramída se zřítila, mě potloukla a navíc zabila takového malého psa. Zabila. On sice neměl v řeznictví co dělat, ale... Malej jste tam vloudí, no, to povejte. No, ten pán, ten majitel se na mě díval velice zle, požadoval 3000, ale nakonec byl rád, když jsem mu dal 60 korun. No bodeď, no za malý obsa 3000, co byste platil třeba za večáka, že jo, potom. A jinak
Už nemáte žádné zkušenosti s prodáváním, s prodavačkama? No, já jsem chodil velmi často do prodejen velkých velikostí. Nadměrných velikostí. No ale teď jsem to vyspekuloval tak, že stačí, když řeknu, že chci oděv pro muže vysokého 218 cm, přinesu ho domů, ustřihnu rukávy tak pod loktem, nohavice pod koleny a lidi se mě ptají, u kterého krejčího šiju. Mohl bys to říkat v diamantu. Ale teď tady vidím, že tady máme vedoucí prodavaček z diamantu a vedle sedícího Jiřího Cízlera, který vedoucího hrál. Prosím tě, Jirko, jaký zkušenosti ty máš s prodavačkama? Ne, nic intimního nemusí říkat, ale jaký zkušenosti? Ne, já osobně si myslím, že nejlepší prodavači jsou prodavačky. Samozřejmě, kdyby seděla prodavačka na mým, nebo žena na mým místě, tak bys mohla myslet opak, že nejlepší prodavačky jsou prodavači, no ale já jsem feminista už od mládí, víš, tak si myslím opak. A hlavně je to proto, že aspoň když jako je ta žena za pultem, že jo, má člověk takovou šanci, že ho obsluhuje krása, jemnost, grácie, cit, takt a hlavně si myslím porozumění pro ty zoufalé, žijící, nakupující muže. Výborně. Vidím, že jsi se do té role vedoucího vžil, ty bys mohl klidně dělat vedoucího, jak tak koukám. Ale ne, i v té scénce to bylo vidět, ne? Znamenitě jsi to dělal. To jsem se nevžil. To jsem se nevžil. A co to bylo? Já to mám od toho, že jsem vychovaný takovým divadlem převtělování. To si jistě pamatuješ takovou tu dobu, kdy člověk jako se převtěloval, že když hrál žebráka, tak musel chodit kolem divadla s kloboukem, aby se do toho dostal. Já jsem dokonce jednou byl, viděl jsem představení v takovým jednom realistickém divadle kdesi, a tam měli mít na scéně przevalskýho koně a kvůli tomu jsem na to představení šel a byl jsem šokovaný, protože skutečně ten przevalský kůň tam byl a skutečně se tam przevaloval. Jo? To byl úplně živej. Tak. Jo, díky. Ale teď koukám tady, poslyšte, vy jste tady obklopený samýma takovýma prapodivnýma trpaslíkama. Tenhle krásný, prosím vás, je ale to, těžký. Je to snad vaše vášeň, nebo je kupujete, jak je získáváte, nebo si je vyrábíte sám? No tak já je sbírám. Kdybych je uměl vyrábět, tak bych je s chutí vyráběl. Jednak na obchod a jednak by ze mě byl takový samozásobitel. No. Rozšiřoval bych z vlastních zdrojů svoje sbírky. A proč to máte rád? Já mám rád trpaslíky, protože to jsou takové zvláštní předměty. Když si něco jdete koupit, hledáte předmět, který nějak splňuje estetické normy, který je krásný, který se bude líbit. Kdežto trpaslík, ten musí být šeredný, ohavný, nevkusný. Čím je to větší potvora, větší zrůda, tak tím větší má sběratel radost. No já jsem slyšel o jednom herci, že taky sbíral. No, to byl zasloužilý umělec, který byl strašně naivní a myslel si, že když zveřejní to, že sbírá trpaslíky, že lidi se pohrnou a budou mu je dávat, tak taky vyhlásil dokonce veřejně v televizi, že má na chalupě nádhernou sbírku trpaslíků. Na zahradě posázený. Ano, že by byla škoda ji nerozšířit. Ano. No a když potom v sobotu přijel na víkend, tak na zahrádce neměl trpaslíka ani jedno. Čili doporučujete mě, abych nemrkal do kamery, aby vám tam někdo něco přidal? No, já rozhodně své obydlí nezveřejním. Tak vy jste prvé říkala, že se vám ta scénka nelíbila, že takhle vy neobsluhujete. Takže teď podle vašeho návrhu a návrhu vašich prodavaček vám předvedeme scénku, která se nám snad líbit už bude. A než se herci připraví, tak dovolte takovou písničku, je přímo o mně. Jmenuje se Starý muž. Žil jeden starý muž, měl malinkatej dům, no hrozně malinkej, malej ad absurdum. Pár přátel, co jich měl, hrobu doprovodil, žil sám jak v plotě kůl, jak v poušti krokodýl. Starý muž v domku, sám bez potomků, žil v starým domě zcela soukromně.
jak žil, jak žít jen lze, z maličký penze. Ono vždy zlé je přežít svý Pompeje. Ten starý muž se však nedal, pokud žil, hledal pedál v domečku. Dvakrát čtyři chtěl na varhany hrát. Den co den hubil moly, vyhlížel po okolí návštěvu jakoukoli a že jí řekne dál. Co člověk chce má mít 5. prosince, na dveře ťuky ťuk, jemně a prstince. Starý muž řekl dál, já dávno čekám již, s hlubokou úklonou vstoupila paní myš. Nerada já velmi, budík však došel mi, prosím jen tak vstoje, kolikátýho je. A že tu blízko bydlí, muž oprášil židli, velká čest má dámo pro mé obydlí. Jo, sedli si, povídali, smáli se, vzpomínali, malinký karty hráli a pili malej rum. Vy, co vás bota tlačí, zpívejte s náma radši, že malý štěstí stačí a jeho plnej dům. Vidíte? A scénka je mezi tím připravena, herci jsou připraveni, čili můžeme začít? Můžeme. Ne, můžeme, musíme začít. Přeju dobrý den. Dobrý den. Čím vám mohu posloužit, prosím? Prosila bych, jestli máte ten česnekový cibulák pro dceru k výročí. Pardon, prosím, česnekový cibulák? Ano, česnekový cibulák. Ale prosím pěkně, ten neexistuje. Co mi to tu děvenko vykládáte? Minulou středu ho přinesla sousedka a byl moc pěkný ten česnekový cibulák. Mýlíte se, madam, mýlíte se, protože česnekový cibulák... Servis, který máte na mysli, se nejmenuje česnekový cibulák, ale říká se mu pouze cibulák. No bože, tak jsem se spletla. Ano, no vy z toho naděláte, tak mi dejte ten cibulák, no. Teda mě strašně mrzí, že vám nemohu vyhovět, ale cibulák není. Cože? Cože? Tak vy nemáte cibulák ani česnekový cibulák. Cibulák není. Vy mi pouze tady děláte přednášku, co a jak špatně pojmenovávám. No to bych si nedovolila. No to je nehoráznost, no to je skandál, slečno. Ne, uklidněte se, prosím vás pěkně, uklidněte se. Já jsem klidná. Ano, vy jste klidná. No já jsem ještě nikdy takhle klidná nebyla. Já jsem tak klidná, že bych vám to tady nejradši rozsekala, slečno. Ano, vteřinku, prosím vás pěkně, vteřinku. Jenom ne do zákazníka, ne do zákazníka. Tamhle, prosím vás pěkně, do té bedničky. Ano. To je úleva, co? Úlevička, úleva. Menší byste neměla? Menší skleničku? Menší. No takže jste to vy pro vás vždycky. A zase do té bedničky, prosím vás pěkně, do té bedničky přímo. To je úleva, co? Vynikající, bravo, bravissimo. Děkuji vám, slečno. Ano, chtěla jsem vám říct, ve čtvrtek nám přijde zboží. Stavte se. Rádi vás tady uvidíme. Ráda přijdu. Ve čtvrtek. Ve čtvrtek. Rádi vás uvidíme. Ve čtvrtek. Ve čtvrtek, přijďte, ano. Ano, budete tady tak. Budu taky, budu se těšit. Ve čtvrtek. Ne, Čím vám mohu posloužit? Nazdar! Nazdar, holka, pojď se podívat, co měli v tu huzu, to bude šmrtka. Okamžitě, podívej prosím se vás, na to, strpeníčko, okamžitě. Prosím, prosím. Je mi líto, že na tebe nemám čas. Co pak nevidíš, že tady mám zákazníka? Ale mě by opravdu nevadilo, kdybyste se podívala na balíček, který si vaše přítelkyně koupila v Tuzexu. Určitě jí by to udělalo radost. Ne. Mě to ani nezajímá. Ale jen se podívejte. Ale ne, mě to ani, já vás musím odmítnout, ne, mě to opravdu nezajímá. No, tak to teda čumím, Kamilo. Včera si zákazníka málem pokousala, dneska se div nepřetrhneš. To se... Co bylo? To bylo. Kamilko, co to slyším? Pozor na adrenalin, jenom kladné emoce. Podívej se, dostali jsme vlajíčku přece. No, a naše znělka? S úsměvem jde všechno líp. Samý ťuťu, to je samý ňuňu, s jinou se pak domlouvá, tebe ňuňu pomlouvá, ňuňu vytáhne jen paty, ťuťu oblékne si šaty, ve vinárně dovádí.
podvádí, že má ťuťu jinou ňuňu, ví už celé město. Jen ňuňu neví to, že ťuťu na hlavě má těsto. Až odejde pryč ťuťu, já navštívím tu ňuňu. Na zdraví se pozeptám, pak jí všechno vybreptám. Řeknu, hele ňuňu, tenhle ten tvůj ťuťu s jinýma se domlouvá, tebe ňuňu pomlouvá. Ňuňu svýmu ťuťovi dá kufry ven za dveře. Mně si potom za manželku, co nevidět péře. Budem samý ťuťu, budem samý ňuňu. Zle ode mě odnese, kdo na mě něco donese. Děkuji Jitce Molavcové za písničku a vám, že nám z Diamantu, za projevený smysl pro humor. No ale abychom o humoru nemluvili jenom tak laicky, tak jsme si přizvali odborníka na slovo vzatého, ředitele Ústavu pro využití smíchu, inženýra Bohuslava Blumu. Mohl byste nám i televizním divákům říct něco bližšího o vašem ústavu? Rád. Náš ústav vznikl na základě každodenní potřeby analyzovat účinky a působení smíchu v běžném životě a nacházet tak samozřejmě ty kladné momenty a účinky smíchu, kdy dochází k jeho využití. No, ale moment, myslím, že víc než slova by nám pomohly příklady. Nemohl byste nějaký tady demonstrovat třeba? Ale ano, naše oddělení průzkumu smíchu v obchodě a službách zjistilo, že pouze 38,3% všech dialogů mezi prodavači a zákazníky se odvíjí s úsměvem a v dobré pohodě. Ale naproti tomu 48,7% těchto dialogů probíhá v poloze nervózní až nervní. Výsledkem našeho bádání je toto odreagovává. Toto zařízení. Kdo to vynalez, prosím? Jehož prototyp je zatím zkušebně umístěn v prodejně Diamantu. Ano. Účinky tohoto zařízení jsou obrovské. Je to pojmenované podle našeho vynálezce Šulínka. Tedy Šulínka. Inženýra Šulínka. Ano. A ty účinky, jak se projevují, jako s tím to neřeknu v životě. Šulínkovo, odreagovávadlo. No, účinky jsou nesmírné, však si to můžete si to sám vyzkoušet, teď prosím, račte si tady mrsknout. Není to škoda? No. Můžu? No, ježiš, račte. No. A co cítíte? No, tady se pálí kabel, nebo co, ne? Ale já jsem to myslel tak, já se vás zeptám znovu. Pocítil jste po tom vrhu úlevu? No. Nevíte, že ani nic? Nic. Vy nic. Ne. Ale vidíte. Ono, i tak je to možno nazřít se z druhé strany. Víte, že i tak je možno využít toto odreagovávadlo, protože v podstatě je ho možno použít i jako indikátoru dobré pohody. Ano, správně. Velice správně. Vy jste totiž nepocítil žádnou úlevu, protože jste dobře naladěn. No, v opačném případě byste určitě pocítil úlevu, to já znám. Ano, dobře. A můžete nám tedy říct, v jakých všech oblastech a oborech jste pátrali a bádali? Náš výzkum je nesmírně rozsáhlý. A prosím, my jsme od sexu přes odívání, pop music, odívání, hromadné odívání, akvaristiku, až zase po sex, probádali v podstatě všechny oblasti. Těžko bychom hledali nějakou, kterou jsme zatím smíchovostně nevytěžili. Nezlobte se na mě, ale třeba v odívání, co tam chcete objevit za smích, to nevím. Ale jej, to byste se divil. Já, když dovolíte, budu demonstrovat na vás. No prosím, račte, ano. Prosím.
No. Jo. Tak. No co to? No, no projděte se nám. No, prosím vás. To je dobře, ale to snad... Takhle vypadám jako strašák, ne? Ale to je zakořeněný blud. To funguje mezi lidmi pořád, ale jo. S tím právě se musíme ještě naposledy vypořádat. Ovšem, my se s tím vypořádáme. My ano. Ano. Zde nejde o strašák. Ale o pouhé povrchové smíchovostní výrazivo. Ovšem, účinky tohoto oblečení, ty jsou zaručené. A naši zaměstnanci ho s velikým úspěchem používají a ještě se nestalo, aby prodavač na nich spočinul s nepřátelským pohledem. To se prosím nestalo, a právě naopak, to byste se divil, v řadě případů bylo nutné naopak redukovat množství drobných smíchovostních úprav, aby ten prodavač byl vůbec schopen prodávat. Jo, smích! To je dobrý. A poslyšte, když už jsme takhle rozverný, co? Te. Takhle v pop muzik jste něco nedělali? Ano. Ano, tam jsme bádali, tam jsme velice bádali. Já jsem si dokonce dovolil přinést takovou malou ukázku. Můžete nám ji přednést tady. Z vlastní tvorby, prosím. Tady máte text. A ta muzika je na tu známou, pec nám spadla. A to jako já mám teda. No kdybyste, vy jste... Tak mě dáte, doprovodí na něco nebo... Já vás doprovodím, no prosím. No. Pac nám madla, madla nám pac podala, vzala naše zavazadla a všechny je prodala. Ty máš madlo, ale divné nápady, kde teď vezmem osobní své doklady. Tak co tomu říkáte, no? No, to je trhák, víte, to... Dobrý. Opravdu. Jenom dobrý. A to si představte, že se mi podařilo před odborníky z našeho ústavu málem o 0,2 sekundy překonat světový rekord smíchovosti. Ne, vy se velice mýlíte, protože já vím, že rekord světový drží skupina Moody Budy. Zas tam Moody Budy. Čas našeho rozhovoru bohužel, nebo lépe řečeno bohu dík, už uplynul. My vám děkujeme za poučení a přejeme mnoho úspěchů v bádání smíchu. Dole už na vás čekají. Děkuji. No, abychom zase přešli od teorie k praxi, tak jsme si tady připravili takovou malou past pro hosty. Nebojte se, klid, nebude to nic nebezpečného. Jenom bych potřeboval některou z prodavaček, aby šla za náš improvizovaný pult, kde jsou už seřazeni naši herci, jako zákazníci, aby je obsloužila s úsměvem, ale pozor, je za 2:06. Tak kdo z vás bude reprezentovat Diamant? Tak prosím, můžete nám prozradit vaše ctěné jméno? Hrunková Ladina. Výborně, znáte podmínky? Ano. Za 2:06. Tak ano. Prosím. No a my můžeme začít. Dobrý den, prosím, přijete. Dobrý den, já bych chtěl jídelní servis pro jednu osobu a naprosto dietní ovšem. Dietní servis? Dietní servis. Moment, podívám se. A pro jednoho člověka? To jsem zvědav tedy. Vaše přání? Ne, tady kolega. Moment, přece jste obsluhovala mě, ne? To je v pořádku, jaké je vaše přání? No tak... Najednou, že... Já bych chtěl šmudlu. Moment, podívám ale se. Já mám doma sněhurku a trpaslíky a keramický, takže bych chtěl keramický. Ano. Jo, ne, já bych z umělé hmoty bych nerad. Tak se vám ho našla. Dietní servis pro jednoho. Ne. Tak to je zbájet. Ne, já bych ještě potřeboval k tomu takový malý talířek na žraločí ploutve. Tak to se musím podívat. Takový ten nekluskej, aby mi to nepadalo dolů z toho. Ona to snad přinese, to není možné. A je to tady? Tak bohužel, ale my máme jen samé profi. Nezlobte se, slečno, ale profi, jestli tady zákazníkům před mnou nevadí, mě to tedy vadí. Co máte na mysli? Podívejte se, co mám na mysli, rozumíte, vy tady obsluhujete prvního zákazníka, potom tamhle klidně zmizíte, tudy si přijdete, obsluhujete druhého zákazníka, no co to je za pořádek, prosím vás. No prostě tak... Ale já obsluhuji jen tady pán. Ale neobsluhujete, to není pravda. Ne, já to musím potvrdit, protože poletujete od jednoho zákazníka k druhému. To by nemělo takhle být. Takže byste byla sice letuška pěkná. Ne, to by se nemělo takhle být. Tak? Ne, to by neměla. Je to něco, sestřičko? To jsem tady neviděl. Stop!
Musím vás přerušit, protože už je po 6. hodině. Lituji, ale náš limit jste nesplnili. Nemáte pravdu. U nás v Diamantu máme otevřeno každý den do 7. Už je to uděláno, už je to hotovo. Vink, vink, klíček, dobré vůle, úsměv, dej do toho. Stačí se kolem trochu podívat a každý z lidí vidí, jak sám jen sebe šidí, když nedovede upřímně se smát. Když nedovede upřímně se smát. Stačí se kolem trochu rozhlédnout a když se někdo mračí, říct, pane, to už stačí, dnes nesměje se přece jenom blout. Dnes nesměje se přece jenom blout. Už je to uděláno, už je to hotovo. Vink, vink, klíček, dobré vůle, úsměv, dej do toho. Nebe se někdy hrozně rozkatí. Za kapkou kapka padá a už máš mokrá záda. Ta voda na nás vůbec neplatí. Ta voda na nás vůbec neplatí. Co by sis vlastně dneska chtěl víc přát? Než uzrajou nám švestky, tak 100krát bude hezky. A my se budem pořád šťastně smát. A my se budem pořád šťastně smát. Už je to uděláno, už je to hotovo. Vink, vindlíček, dobré vůle, úsměv dej do toho. Úsměv dej do toho. Nezapomeňte, že s úsměvem jde všechno líp.